Jakub Zachariáš je má auto, dobrý den. Ano, auto zatím máme. Dobře, podržím vám ho, když dorazíte. OK, domluveno, budu se těšit. Hezký den, nashledanou. V roce 2009 jsem se rozhodl otevřít si svůj vlastní autobazar Yama Auto, kde budu nabízet pouze kvalitní a férové služby. Vaše vozy se tady pečlivě staráme. Vozy pro svůj autobazar si důkladně vybírám. Každý z nich prochází důkladnou kontrolou. Koupí vozu u nás to pro vás rozhodně nekončí. Každý rok vám nabídneme výhodnější pojištění vašeho vozu. Návštěvu našeho autobazaru můžete spojit s příjemným výletem po krásách českého ráje. Nás v areálu se bude líbit i vašim dětem.